Takže zdravím všem, Flint, tady vítám vás u dalšího breaka. No a dneska tu bude další recenze časopisu, no a je to teda LEGO Marvel časopis. Vím, že jsem jednou o tomto časopisu řekl to, že si ho asi kupovat úplně nebudu, ale naskytla se mi příležitost, takže jsem ho koupil. Koupil jsem ho teda hodně později, než vyšel, protože tenhle vycházel, myslím, že někdy 19. ledna. A já koupil dneska, což je 3. února. No ale prostě i tak ho tady prostě máme, je to teda první číslo roku 2023, no a cena je 120 korun, no a na Slovensku to je 5 euro. Tak, no a můžeme se vrhnout na první věc a to bude figurka. No a máme tady teda figurku Milese Moralese. No a tahle figurka je docela pěkná, dostanete k ní teda i tady ten skateboard, no a potom ještě i tady toho pavouka. Což je taky super. Jo, máte tady prostě, jak jsem říkal, prostě fialový skateboard, který vypadá dobře. Ty nohy se mi líbí, že jsou potištěný. Že jsou právě kdyby takhle prostě, že jsou šedý, ale tady dole jsou prostě černě potištěný. To se mi hodně líbí. Že to tady je. A potom i celkově jako to tělo prostě, že tady má takhle tu mikinu. A pod tím má prostě nějaký ten oblek. Jo, i takhle zezadu, jak má to logo, to vypadá hodně dobře. Taky má teda tady ty dílky. Má tady tu, jak kdyby prostě nějakou tu jeho sílu, který asi všichni ví, jak funguje. Prostě tady lez máš, tam to odletí, nebudu to ukazovat. A i když mohl bych. Počkat. No, teď to nevystřelil úplně moc, ale občas to umí vystřelit. Jo, no a má teda tady tu kapuci, která... No, ta vypadá prostě hrozně dobře. Se hrozně líbí, jak má tady ještě takový tak kdyby detaily. Nevím, jestli to já teda půjde vidět na tom záběru, jsou tam takový detaily, jak kdyby prostě. No a prostě i tady ta jeho hlava, prostě typická od Milese Moralese. Tady ten, teda to, vím, že se nacházela tahle figurka v takém tom jeho mechu. Nevím, kde se nacházel jinde, vím, Maxine, že se nacházel v tom mechu, ale to je vše. No a prostě teď si ještě ukážeme bez příslušenství. No a bez příslušenství, no tak vypadá takto, tady vidíte, že má ještě ze zádu na hlavě potisk, což je taky zajímavý. No a prostě jako je to skvělá figurka za mě. No a máme tady plakát, no a tady to je teda první strana toho plakátu. No a ta vypadá dobře, to vypadá dobře, tady máte teda prostě Marvel logo, tady je Lego Marvel Spider-Man. Jo, tady je teda, můžete vidět, že to je trošku protrhlý, jak jsem to právě vyndal z toho časopisu. Tady máte prostě pozor, přichází pavoučí tým. No a prostě máte tady prostě Spider-Mana, toho měl jsem Morales, tady tam nevím, jak se jmenuje, jop. Já teda nejsem úplně nějaký až takovýhle, jakože Marvel prostě fanoušek, jenom jsem si to koupil prostě, protože ta figurka se mi líbila. No a prostě tenhle plakát za mě vypadá hodně dobře. Jo, prostě... Nevím, co jiného bych k tomu řekl, prostě je dobrý. No a druhý plakát je taky dobrý. Ne až tak, můžete vidět, že tady je prostě taky prostě Spider-Man, že jeden hrdina a dva životy, jak je tady prostě rozpůlený. No a jako je to OK, není to teda tak moc dobrý jako ten předchozí, vidíte, že možná nevím, jestli to bude vidět, ale ten render je takový divný, vypadá to takový, jak kdyby víc jako kresleně. Jo, to pozadí tak je takový divný, že prostě tady na tým je to modrá a tady na tým je to žlutá. Jo, ale jinak jako je to OK, ale jinak oproti tomu předchozímu, no tak je prostě takový horší. No a jelikož už jsme si probrali jak figurku, tak plakát, tak je čas se podívat i na ten časopis samotný. Jo, takže to můžeme to teda otevřít, tady je teda nějaký jak kdyby ten... Prostě obsah. Jo, tady máte teda něco o tom Milesovi Moralesovi, že původ, schopnosti, prostě záliby, nějaký tady tyho fakta. Což vypadá hodně dobře, to vím, že bylo i minule u toho Carnage, no a nevím, jestli to je teda u všech Marvel časopisů. A prostě tady potom máte taky nějaké ty prostě hry, jo, tady máte jako omalovánku. No
A můžeme se podívat už rovnou na komiks. No a tenhle komiks se mi až tak moc nelíbí. Je to teda, vidíte, přece Maggie na skateu, no a prostě je to o tom, že tady je nějaká ta skateboardová soutěž, no a přihlásí sem tady ten kouzelník. On tady chce teda ukázat nějaký kouzel, ale oni mu řeknou, že nemůže, protože to je skateboardiácká soutěž, tak on teda tady to vezme tu cenu a utíká, takže se ho tady ti dva prostě snaží dohnat. Jo, no a tady teda po něm jdou, no a on se odhalí, že to byl vlastně prostě to Mysterio. Super. No a prostě, jo, tady máme mezi tím i nějakou hru, nějaký třeba to taky fakta. Jo, tady potom prostě taky hra. No a tady vlastně pokračení toho komiksu, kdy on teda ten Mysterio utíká, tady používá nějaký ty triky na ně, oni tady po něm jedou prostě na tom skateu. Jo, no a on tady prostě nějaký ty prostě to kouřový, nějaký ty halucinace, nevím jak to fakt nazvat, prostě je to nějaký, kdyby se snaží zastavit. No a potom vejde do nějakého toho, do nějakého toho divadla, kde je tady to kouzelnické představení, taky od nějakého cápka. No a prostě tady dělá taky nějaký ty tričky. No ale jim se nakonec podaří ho prostě toho Mysteria zastavit. No a je prostě zatčen. No a tenhle komiks, jakože většina toho komiksu je o tom, že prostě jdou za tím Mysteriem a on tam na ně použije nějaký ty jeho prostě síly, no a to jako není až tak moc záživný. Jo, takže tady ten komiks se mi až tak moc nelíbil. No a tady máme prostě nějakou hru, no a věc, která se mi líbí, že tady je jakože to nějaký prostě teaser na novou sérii to sběratelských karetky Ninjago. Jo, to jsou prostě nový, který právě nevím, jestli už vyšly. Tady jsou teda prostě karty Crystallized, platinové, no a jo, mohl bych teda, já bych si někdy chtěl taky koupit, tady ten balíček si možná někdy koupím. No a potom bych mohl udělat i nějakou ukázku, jak vlastně těch karet, to už jsem někde říkal, že kdybych si jich nazbíral víc, tak bych udělal klidně ukázku. Že tohle Oneloida mám. Nevím teda, jestli to je přesně, ne, to je jiný. A máte tady prostě toho Ultra Draka, takže to je super, že tady je vlastně to teaser v tom. Prostě uprostřed takhle časopisu, já jsem se třeba až díky tomuhle časopisu dozvěděl o tom. No a vlastně to máme, co bude příště, no teď už jsem to ukázal, no a je tu prostě Black Panther se svým tryskáčem tady tím. Vyjde to teda 6. března, což je divný, že to vyjde právě až za 2 měsíce vlastně po tomhle. Protože tenhle, jak už jsem říkal, časopis tak vycházel v lednu, no a tady ten vyjde v březnu. No a jako to opět nevím, jestli budu úplně kupovat. Jako figurka mě až tak moc jakože nenadchla, abych prostě si nějak toužil potom. Takže asi úplně ne. Ten tryskáč je takovej divnej, mi přijde. Jo, nevím, jestli to budu kupovat. No a tady máme teda už nějaký ty vysačky, prostě jako jsou většinou v těch časopisech. No a to by bylo vše. No a teda vyplatí se tady ten časopis kupovat? Za mě rozhodně ano, protože prostě ta figurka je luxusní. Reálně vypadá líp, než jsem si prostě ji představoval. Jo, prostě máte tu i na ní dobré dílky, třeba ten skateboard, máte tu pavouka, tyhle síly, anebo i tu kapuci, kterou můžete dát taky na nějakou úplně jinou figurku třeba. Máte tu teda plakáty, oba dva jsou tak nějak dobrý, ale prostě ten jeden, no tak je lepší. Jo, no a prostě jako komiks byl docela nic moc, ale máte tu nějaký takový ty lory prostě. No a teda hrozně bych to doporučoval. No a já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, napište koment, video sdílejte všem svým kamarádům, pokud byste chtěli další video z nějaký z této série, rozhodně dejte like, no a zinko vždy, hezký český youtubersky. I'm the kind of cheater the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Been staying most of the night,